Zdravím všechny fanoušky Extreme Hobby. Dnes je den D, kdy otevíráme první a jedinou prodejnu v České republice. Tak pojďte se podívat dovnitř, ať vidíte, jak to vypadá. Ahoj, vítám vás v nové prodejně Extreme Hobby v Ostravě na ulici 28. října. Pojďte se mnou podívat, jak to tady vypadá, vybereme nějaké věci. To je můj favorit, beru na tréninky. Tady ty se mi líbí, tréninkové, na MMA. Potom jsem si vyhlídl tady ty hnědé. Sedí perfektně na ruce. Ještě si vezmu nějaké bandáže, asi modré, a ponožky. Akorát budu muset najít velikost. Tak samozřejmě si dneska vybírám svůj merch, beru do tašky, přihodím k tomu nějaké ty legíny. Já myslím, že super kombo. Dneska na trénink. Vybírala jsem MMA rukavice, vybrala jsem tyhle, nejvíce mi líbí. Materiál 10 z 10, takže beru tyhle. A vyberu si i nějaké boxerky. Nejvíce mi líbí asi ty modré. Potřebuju nové na tréninky, tyhle vypadají velice dobře, takže beru tyhle. Čus, Fede, co tu děláš? Jdu se podívat do nové prodejny. Jdu pro trenky. Tak jdem. Hoši, já už je mám.